Ráno se probudím, úplně běžný den. Když se tak ohlížím, byl to nejhorší sen. Ve škole zvoní mobil, pak přišla špatná zpráva. Odešel kamarád, Vojta tu není s náma. Vždycky si mi říkal, budu za tebou stát, nikdy tě neopustím, mám tě nejvíce rád. Ničivá temnota, bolest a slabota. Proč si tohle udělal, když byl si plný života? To mi hlava nebere, proč se tohle stalo? Měl si přece všechno, tak co ti život vzalo? Měl si cestu před sebou, bylo ti jen 20 let. Proč si tohle udělal, opustil tenhle svět? Měl si velké cíle, před sebou velký plán. Nikdy nezapomenu, pro mě byl velký pán. Poslední rozloučení před kostelem 1000 lidí. Prochází velkou bránou, smutné oči bílou rakev vidí. Moje duše k nebi míří, moje se s tím těžko smíří. Těžko se s tím bude žít, vzpomínky se v hlavě víří. Tolik si mě naučil, tolik si mi dal. Vždycky si stál za mnou a teď tu stojím sám. A pořád jsem tam Boha, jak mohl tě vzít k sobě. Ještě včera si mi volal, dnes ti dávám s Bohem. Byl jsi pro mě rodina a zároveň i vzor. Byl jsi světlo v tunelu, co nás vedlo temnotou. Nikdy nepochopím, proč jsi svůj život vzal. Proč jsi od nás odešel, když mohl si žít dál. Já teď volám na tebe, volám do nebe. Brečím za tebe, prosím vrať se zpět. Nemohl jsem tomu věřit a pořád nevěřím. Občas mívám divnej pocit, že zvoníš u dveří. Já teď stojím nad tvým hrobem, vyčítám si vše, že jsem tam nebyl dřív a ty si nám odešel. A je mi vážně líto, v mém srdci máš furt místo. Tvá duše může zlítnout, tak zbylo nám jen ticho. Tak jdeš si temným tunelem, za tím bílým světlem. Poslední vzkaz, jednou se tam všichni sejdem.